Dnes jsme s naší kamerou zavítali do centra Mariánských Lázní, kde jsme se obyvatel ptali na to, jaký mají názor na očkování proti COVID-19. Odpovědi byly různé. Určitě se nechám očkovat pro svý zdraví a okolí, abychom byli všichni zdraví. Jestli se necháte očkovat proti covidu? Ne. Nenecháte? Nevěřím tomu. To říkali v rádiu i televizi, že takovýhle lidi se nemají dát očkovat. Určitě. Já jsem před týdnem měl druhý očkování. A jak se cítíte? Dobře. A vy tady ještě očkovaná nejste? No já ještě musím počkat. To ještě je puberťačka, no. Lidi, kteří jsou očkovaní, tak říkají, že jim je lepší. Váhám proto, protože jsem kdysi žil v cizině a tam mám o tom teď informace a ptám se prostě lidí všude kolem a je to takový diskutabilní, takže nevím, já fakt jako nevím. Už by bylo lepší to chytit, ne, a vytvořit si ty protilátky samo tělo, ne. A než k tomu očkování dojde, tak bude třeba pocit, víte co, tak chcípnu do té doby. Necháte se naočkovat proti covidu? Když na mě přijde řada, tak jo. Takže nebojíte se toho, nebo nebojím. Proč se necháte naočkovat? No spíš se bojím, abych to jen stala, že jo. Nevím, pro mladí lidi to úplně asi smysl jako moc mít nebude. Ale když se nechají se naočkovat, tak to bude dobrý asi. Já bych nešla na očkování. Nešla bych se na očkování. Ne. A můžu se zeptat, no, na důvod? Protože to není vyráběný tady u nás. Ano, ano, já jsem zdravotní sestra, takže já jsem se dala. Já si myslím, že jinak se to nepotlačí. Teď je potřeba provočkovat s seniory, protože jsou potřebnější, jsou na to háklivější. Honzí, necháš se naočkovat proti covidu? Určitě jo. A proč? Myslím na svoje zdraví. Takže věříš vakcíně, nepochybuješ? Určitě jo. Já zatím ještě ne, já čekám, až to bude tady v Mariánkách. Už to tady je. Já vím, už je to v tom, takže... Ano, takže se necháte naočkovat. Takže jdu, no. Že... Necháte se naočkovat proti covidu, až určitě. Budete mít možnost? Určitě. Věříte vakcíně? Jo, jo. Tak protože je to jediná cesta, jak se z toho dostal. A jaký názor na očkování proti COVID-19 máte vy? Pro Západočeskou kabelovou televizi Milada Švandová.